Tak ukáž ten vesmír. Píčo, co to je? Kámo, Jirka vysvětluje věci, se zas pustil do nějakého diktátu hodnýho na Netflix, ty vole. Ty píčo. Zhruba 1194 světelných let od naší sluneční soustavy leží exoplaneta s názvem Kepler 442b. To je epic, jak píče. Je o 33% větší než Země. Svoji hvězdu oběhne za 112 dní. Počkej, cože, pardon? 33% větší než Země. Svoji hvězdu oběhne za 112 dní a dle posledních výzkumů může přijímat dostatek světla pro fotosyntézu a udržení velké biosféry. Tam už jsou lidi, ti říkám. Nějaký jiní. Tedy jde o jednoho z mnoha kandidátů pro možný život ve vesmíru. Nicméně pouze v naší galaxii je zhruba 300 milionů planet, které jsou v obyvatelné zóně svých hvězd a mohou tak být vhodné pro život. Ve vesmíru je pak takových galaxií. No tohle nedávám, já už to nedávám, já už tohle nemůžu sledovat, brácho. Já už musím úplně psychovat, hochu, počkej, Bešlák mi píše, už jsem píči. Kdo to vozí? Kašláku, zásilkovna, nebo PPLko, nebo něco? Yves, seš tady? DPD a zásilkovna. Čet, budeme tady opravdu řešit. Jako budeme tady opravdu řešit. Do píči. Že jsme ve vesmíru sami, když v té jedné galaxii on ukázal jednu tady do smětí. Jedno tady to světilko galaxie, vy kokoti, dívej se, jaký to jsou tam poházený, jak kdyby se takhle písek vysypal, no jaký to písek a takhle vysypal. A v tom jednom smetí je 300 milionů planet, vole, který jsou... O čem se tady vůbec bavíme, jako? Co tady vůbec, kurva, řešíme, ty vole? Ty pičo, to je pičovina, co to je, vole, se dívej. Bože. Ivetko, Bobíčku, jeden z Irska. Víš, že tě mám rád, ty jedno zrzavý, chodící, vzteklý, malý stvoření. Ale, Yves, já jsem jenom myslel, abys ten návrh, co jsi udělala, ten, co byl udělaný už, na ten řetízek, ty Bobíčku jeden, jenom ten oheň, aby byl červený. Jako, aby vypadal, jenom, kdo je zrzavý, to jsem neřekl. Nebo jsem to řekl? To jsem nemyslel tebe. Ivetko, neřekl jsem to. Držte pičuče, teďka chluhrejte se mnou, ne? Tak se idioti. Poslouchej, Yves, ten návrh, co jsi mi poslala, ten tmavej, no má je ten obrázek, tak jenom na něm, jak kdybys vzala fixku a dala tam oranžovou a červenou, jenom abys to jako doladila. Já nechtěl novej oheň. Já chtěl tam to, jenom abys ten, ona z toho dělá podpisový karty kašláku, ne? K řetízkům, vole. To je pozdě. Není. Já je vytiskl. Co jsi vytiskl zas? Pičo, co zase vytiskl, vole? Já už to mrdám, ty vole, děj se, v jaký jsme galaxii, tady z toho nebudu řešit jaký tisknutí, proč vůbec spadá internet, vole, děj se, kde to jsme, kurva. Ty si zase vymýšlíš, Karle, hej, Yves, já nechtěl nic vymýšlet, já jenom to, co jsi mi poslala, jsem jenom chtěla, že vemeš tušku a uděláš... A to je bůh. Děj se, kde jsme, co tady řešíte se mnou. Něco mezi 200 miliardami a 2 biliony. Jasně no, čekuj, co tady řešíme. A teď tohodle je tady taky ještě víc. Když proto v roce 1950 během oběda s dalšími fyziky pronesl Enrico Fermi slavnou větu "Kde jsou všichni?", narážel na to, že i přes tato čísla, přes ten nekonečný rozsah vesmíru a přes kolosální množství hvězd a planet s možností vzniku života, kolem sebe žádnou další civilizaci nevidíme. Protože jsme výjimeční, kámo, je to halus, jak piča. Je to halus. Sorry, já to nechci stopovat četat, mě tyhle videa nedělají dobře, mě to nedělá dobře, kámo. Jasně, všechno je tady na halus, slunce je od nás přesně tak daleko, aby tady vznikl život a zároveň, aby nás to nespálilo úplně úplně na karamel. Měsíc je tady, že máme v noci krásný měsíc, vole, na nebi, všechno je to nádherný, romantický, ty pičo.
Co kdyby to slunce bylo ve vesmírném hledisku o kousíček dál, o pár milionů kilometrů dál třeba, tak tady zmrzne, vůbec tady nevznikne život. Je to halus jak piča, je to všechno vymyšlený, naladěný, jsme v simulacích, čiju to. Kde tedy jsou všichni? Nestopnu to ani 10 minut, teď už protože to je. Když se podíváme na oblohu pomocí sond a teleskopů, tak nám tato čísla říkají, že bychom měli nějaké známky takových civilizací vidět. Já si prdel. Pokud by například byli schopni získávat energii z hvězd, měli bychom spozorovat změny ve světelném spektru, které tyto hvězdy vyzařují. Pokud staví obrovské vesmírné objekty, měli bychom snad alespoň jeden zaregistrovat. Jasně, no. A pokud vysílají signály, měli bychom nějaký slyšet. Místo toho je ale ve vesmíru ticho a mrtvo. Tomuto zdánlivému rozporu se v nadcházejících letech začalo říkat Fermiho paradox. A i když tedy není přímo paradoxem v pravém slova smyslu, jde o dost zásadní otázku, která se netýká jen té pravděpodobnosti mimozemského života, ale do určité míry se týká i nás, lidstva, naší minulosti a hlavně budoucnosti. Fake. Protože všechny hypotetické odpovědi na tuto otázku jsou do značné míry antropocentrické a vychází z toho, co už o životě víme. A protože naše jediné zkušenosti s vesmírným životem jsme my sami a život na naší planetě, počítáme tak trochu s tím, že alespoň některé aspekty i toho mimozemského života by nám byly minimálně trochu podobné. Jasně, ale oni to můžou mít úplně jinak, oni můžou být na úplně jiný frekvenci, oni ani nemusí být vidět, ani ty jejich stavby nemusí být vidět, protože jsou úplně na jiným frekventuální hmotě. Oni nemusí mít ani hmotu, víš co, oni nemusí být ani z hmoty, vole. Chápeš? Oni nemusí stavět nějakou valbu, oni to stavějí myslí, vole, si dráhy vesmírný telepatický. My čekáme, že dělají to, co my, že stavějí nějaký objekty fyzicky vyrobený. To nemusí tak být. Zažívali by podobný vývoj, podobné úspěchy a také podobné překážky. No a těch hypotetických odpovědí na Fermiho otázku je celá řada. Jedna z nich se ale týká právě o něch překážek. Oh shit. Co když žádné civilizace okolo sebe nevidíme, protože v jejich vývoji existuje nějaká nepřekonatelná překážka, která způsobuje jejich zánik, dřív než se stanou schopné napříč vesmírem komunikovat a cestovat. S touto myšlenkou přišel poprvé v 90. letech profesor Robin Hanson a v podstatě hned se stala hojně diskutovanou hypotézou. Této překážce se říká velký filtr. Než se ale dostaneme k samotnému velkému filtru, musíme si říct i pár slov o té maličkosti, jenom 3XL, které říkáme život. Pro začátek životem nemyslíme nic ambiciózního, jen systém založený na řetězcích atomů uhlíku spolu s dalšími atomy, jako je dusík nebo fosfor. Teoreticky by mohl existovat i život na jiné chemické bázi, jako je třeba křemík, ale uhlík je nejspíš tím nejtypičtějším případem díky svým bohatým chemickým vlastnostem. Aby na jakékoliv planetě mohl být život na bázi uhlíku vůbec možný v takové formě, v jaké ho známe, tak se musí sejít obrovské množství podmínek. Planeta nesmí být od své hvězdy příliš daleko, protože by se z ní stal jen ledový svět, ale zároveň nesmí být ani příliš blízko, protože by byl její povrch jen rozžhavenou lávou. Atmosféra této planety musí mít dostatek kyslíku, voda nesmí být příliš kyselá, ani zásaditá. Hvězda nesmí být příliš malá, protože by neměla dostatečnou svítivost, ale ani příliš hmotná, protože pak by její životnost mohla být pro vývoj života až moc krátká. Pičo, má to na šlápry jak kurva. No a když se tyto a nespočet dalších podmínek sejdou v tom ideálním sledu a místě, tak můžeme najít podobné planety, jako Kepler 442b, které by mohly mít ideální podmínky pro tam můžou být podzemí, vole! Život. Jediná zbývající věc, kterou jsme nezmínili, kterou život potřebuje, je čas. A z poznatků, které máme k dispozici, to vypadá, že se život umí objevit velice rychle. Země je stará zhruba 4,5 miliardy let. Až nějak rodí to řekl. Čemž hned o 200 milionů let později už zde začaly být podmínky vhodné pro život, kterému trvalo jen dalších 600 milionů let, aby se prokazatelně objevil. Z této doby pochází totiž nejstarší fosíly. 600 milionů let, to je pohoda, no, to je za chvilku. V měřítku vesmíru je to naprostý hovno. Naše životy jsou jenom malinkým, mikrosekundovým zábleskem. Užijme si ho. Mámo!
rozumíš, vesmíru. Cože? Jak můžu mít top donate 20 korun, to jsem v životě neměl. Jo, to je 200 korun, Kačenko, ty máš tak dlouhý jméno, pak to přečte. Které jsme našli. A je klidně možné, že se život objevoval periodicky i dřív. Když si proto sečteme stáří naší galaxie a počet planet, které se v ní nachází, tak to prostě svádí k tomu, že život by na nějaké z nich měl prorazit. Je to jako kdybyste na kostce chtěli 10krát po sobě hodit šestku. Ano, je to nepravděpodobné. Když vám dám ale 200 miliard pokusů, tak se vám to povede spoustukrát. No. Tím se ale vracíme zpět k Fermiho otázce, že když by na takovém obrovském množství planet měl existovat život, který zároveň měl dost času pro to, aby se vyvinul ve vyspělé civilizace, proč okolo sebe nevidíme žádné jejich známky? Jedním z vysvětlení je onen velký filtr. Něco... To dělal kámo, vždycky, když jsme šli za barák, vole, tak udělal fakt velký filtr, ty vole. Pičo, a už mě to sralo, hochu. Vždycky udělej ten filtr a Borec vždycky takovou rouru. Hochu. Způsobuje jejich zánik, dřív než se mohou vyvinout v civilizaci, schopnou cestovat, komunikovat a osídlovat okolní vesmír. No jasně, no. Takže jsme nejdál, vole, nebo co? Velký filtr se může objevovat v podstatě v jakékoliv fázi vývoje života a může mít mnoho různých podob. Třeba už na jeho samotném počátku mohou existovat nepřekonatelné překážky, související s jeho evolucí. Možná je pro život nepravděpodobné vyvinutí pohlavního rozmnožování a v podstatě všechen proto končí na úrovni organismů, které nedokáží vytvořit geneticky rozmanité potomstvo, což de facto zastavuje jejich vývoj. Tohle řešení Fermiho paradoxu velkým filtrem by proto znamenalo, že jsme minimálně v našem vesmírném okolí skutečně sami. A i když to může znít jako ponuré zklamání, tak na tom i tak můžeme najít jedno pozitivum. Znamenalo by to totiž, že lidstvo tento velký filtr už překonalo a že život na planetě Zemi... A co když ne, vole? Jakoby. Jasně, že už jsme ho překonali, že jsme přežili mory, ty pičo, víš co, a takovýhle vály. Jasně jsme ho jako, ale tím, co tady děláme třeba s jadernýma zbraněma, tak to bude třeba náš, o tom budeme mluvit, oka. Je v podstatě unikátem naší reality. Ta druhá varianta totiž je, že možná velký filtr není biologickým filtrem a nemusí se tak nacházet v počátcích vývoje života, ale až v jeho pozdějších fázích. A to by zároveň znamenalo, že ho má lidstvo stále ještě před sebou. Jde o stejný princip a stejné vysvětlení, proč okolo sebe nevidíme přehršel vesmírného života. Možná nezaniká jako jednobuněčné organismy, ale něco mu nedovoluje stát se vesmírnou civilizací. A i když to vypadá, že je náš vesmír slovy Stephena Hawkinga pro vznik života velice jemně nastaven, tak umí být také až brutální. To bychom byli teda ale brutální vymrdanci, jako. Listo, tady přežije mory, T-rexe, ty píčo, bouřky, tornáda, všechno, vole, všechny nemoce, viry, vole. A stejně borci se děje. Ty pičo, uděláme atomovou bombu, co odpálí půl planety, ne? Hovno, tak to jo. Jako my jsme fakt mrdlí, hochu. Fakt jeblí. My jsme fakt ještě úplný, vole, neandrtálci. Krutým místem. Hvězdy, které jsou pro život nepostradatelné, zároveň vysílají do okolního vesmíru mocné proudy plazmatu. Planety mají pro změnu ve svých jádrech směs roztavených hornin a plynů, které se pod obrovskou teplotou derou ven. Proč vypadá, vole, ta prostřední kůrka jak úherák? Píča už. Sorry, nevím, o čem mluvil, sorry. Plazmatu. Planety mají pro změnu ve svých jádrech směs roztavených hornin a plynů, které se pod obrovskou teplotou derou ven a při výbuchu dokáží sežehnout veškerý život ve svém okolí. A naopak v okolním vesmíru pak létají všemi směry obrovské objekty, schopné ničit celé planety. Tak já luz, že jsem ještě nepřilítlo, jako by přilítlo.
Dinosauři, vlastně to už jsme řešili, ale že vlastně jsem ještě nepřijítlo něco fakt mocného za poslední dobu. Víš, třeba by něco udělalo díru někde, ty vole, fakt jako velkou díru. Fakt všechno přečtuš. Ono to trvá totiž, víš co, vem si, že my tady žijeme 2000 let, jakoby 2024 let od té doby, co to jako nějak zaznamenáváme pořádně. A to je úplný hovno v tom vesmírném hledisku, takže jako i kdyby sem jednou za 10 000 let něco takového padlo, tak je to v tom vesmírném jakoby měřítku hovno. Sluneční soustavou prolétá asteroid větší než Mount Everest, konkrétně o velikosti 10 až 15 kilometrů na trase přesně kolidující s dráhou Země. Znamenáme to i při našem, a neříkám, že je starý svět 2024 kokoti. Jakože za tu dobu tady nic nepadlo, vole, jasně tady nepadlo nic za 10 000 let nebo 100 000 let, vole. Ne. Ticho, kurva, čet, vole, do píči. Pak, vole, mám řešit hovna chuť. Soustavou proletá asteroid větší než Mount Everest, konkrétně o velikosti 10 až 15 kilometrů 66 let, milionů let v minulosti. Dráhou Země. To D1 ta stavila už, no. Jeho místo dopadu je Yucatánský poloostrov, oblast dnešního Mexika. Později dostane jméno Chicxulub z majského jazyka Yucatec, které znamená doslova ďáblova blecha. Ty píčo. Chicxulub vstupuje do atmosféry a míří k Zemi. Ve chvíli, kdy se střetává se zemským povrchem, vytváří energii o síle 100 milionů megatun TNT. To je síla, kterou je téměř nemožné si představit. Přesto se o to ale pokusíme. Jaderná bomba Little Boy, odpálená v Hirošimě, disponovala silou 15 kilotun TNT, tedy 15 000 jedné megatuny. Tohle je testovací výbuch Castle Bravo, jeden z největších testovacích výbuchů. Co děláte? Sorry, já nevím, jestli jsem na nějaký jiný emoční vlně, ale mě tohle mozek nedokáže vůbec zpracovat, že tohle tady vodu hulíš, rozumíš tomu? Co to je jako za píčovinu, ty vole? Nezajímají mě nějaký, jako, fakt je to píčovina úplná. Jaderné zbraně všech dob. Jeho síla byla 15 megatun TNT, což znamená, že síla střetu asteroidu Chicxulub se Zemí odpovídá neuvěřitelným 6,6 milionům jaderných výbuchů Castle. milionům 600 000 ty atomovky. Tady ta pičovina. Nezapomeňte sdílet mezi přátelé, dát like, odběr, vole, dělejte si, co chcete, hlavně jste zdraví, dávejte na sebe pozor, děkuji moc za podporu. Bravo. Tak to si fakt nemůžeme představit, kámo. Jak to vypadalo? Výbuch okamžitě vytváří plazmovité jádro o teplotě přesahující 10 000 stupňů Celsia. V blízkosti dopadu takovou sílu nepřežije vůbec nic. To je creepy. Celé ekosystémy jsou okamžitě vypařeny a náraz vyvolá rázovou vlnu, která se šíří nejen do okolí, ale i do nitra planety. Mezitím se roztavené horniny z hlubin zemské kůry vznášejí do výšky desítek kilometrů a při dopadu zpět na Zem začnou tvořit až stovky metrů vysoké vrstvy napadaných hornin v okolí stovek kilometrů od nárazu. Pičo, není to fascinující na jednu stranu prostě. Jako z toho pohledu z vesmíru, že celou dobu si cestuje, no to je, ochu, jako celou dobu, kdo ví, kolik tisíce let si cestoval ten asteroid tím vesmírem a prostě přišlo mu do té cesty ta Země naše, víš co. Je to fascinující, je to úplně, že puš. Tvoří se také obrovská tlaková vlna, okamžitě dosahující 1000 km za hodinu a šířící se do vzdálenosti téměř 2000 km, kde srovná s povrchem veškerou vegetaci a lesy. 2000 km. Postupně slábne, tak i do ostatních kontinentů rychle dorazí vlna o síle hurikánu první kategorie. Zemský povrch se nárazem doslova rozvlní, čímž vzniká globální tsunami 30 000krát silnější než ta v Indickém oceánu v roce 2004. Jedna z největších tsunami v novodobé historii. Podél pobřeží stoupá voda rychlostí přes 20 cm za sekundu.
Vlna navíc zdevastovala i mořské ekosystémy a živočichy, protože vymlela mořské dno v oblasti až 10 000 kilometrů od nárazu. V místě dopadu na poloostrově Yucatán tak zůstává kráter o průměru 200 kilometrů a hloubce zhruba 1 kilometru. Což jako není moc, jako je, ale není, když víš, co to nadělalo za paseku do píči. Co to nadělalo za randál. Ochu si představ, že už seděl 3krát tak velký, ty píčo. Ochu. Prachu mezitím vytváří v atmosféře nepropustnou clonu a výrazně snižuje množství slunečního záření dopadajícího na povrch planety, což zásadně snižuje schopnost fotosyntézy rostlin a planktonu. Ale díky tomu všemu jsme tady my, kámo. Což to sem někdo vyslal, jakože hej, tak věk dinosaurů končí, vysíláme, vole, tady turbo, vole, též 6920 a počkáme, co se tam za miliony let stane a jaká tam vznikne nový život. Mimozemšťani, víš co? Takhle to dělají prostě, ať sledujou vždycky ten vývoj té planety. Bez tak jsme v akvárku někde, vole, víš co, čekujou to. Zatímco ale na pevnině zuřily rozsáhlé požáry a hurikány, tak ani oceány nezůstaly bezpečným místem a začaly se rychle okyselovat. Velká část vyvržených hornin při dopadu byla totiž bohatá na síru, což způsobilo nárůst kyselých dešťů. V podstatě okamžitě tak začíná docházet ke globálnímu vymírání. Zaniká celá řada suchozemských druhů, z nichž nejznámější jsou neptačí dinosauři, mnoho savců, ptáků, ještěrů, hmyzu, rostlin a všichni pterosauři. Ty, čo to je diktát. Co následovalo, je konec historie dinosaurů a úplné vyhynutí až 75% veškerých rostlin a živočichů na souši i v oceánech. Takovej diktát, kámo. Z jednoho kamene. No a něco takového se na Zemi stalo minimálně 5krát, kdy došlo k nějaké formě masového globálního vymírání druhů. A zhruba ještě 30krát zažil život na Zemi nějakou další formu menších událostí, doprovázených také masovým vymíráním. V naprosté většině případů šlo o řetězovou reakci, narušení různých planetárních systémů, které život umožňují, tak jak jsme si řekli na začátku videa. Protože ani v případě asteroidu Chicxulub nešlo o toho jediného hybatele události. I když jeho síla byla obrovská, tak pokud by šlo jen o ten samotný dopad, tak by to život na planetě vlastně nijak nepoznamenalo. Důležité byly ty změny v klimatu planety, které Chicxulub vyvolal. Nicméně v jiných případech z té velké pětky vůbec nešlo o tak okázalé věci, jako je dopad asteroidu. Hypotéza publikovaná v roce 2014 přišla s důkazy, že největší masivní vymírání v historii planety mohl způsobit velký nárůst v populaci jednoho nového živočicha, který se rychle vyvinul, získal díky evoluci nové schopnosti a začal produkovat obrovské množství emisí skleníkových plynů. Důkazy naznačují, že mikroby jménem Methanosarcina před 250 miliony lety získali přenosem genů novou metabolickou dráhu, která jim umožnila účinně metabolizovat acetát na metan. Nevím, o kom jste si mysleli, že jsem mluvil. To vedlo nejen k jejich exponenciálnímu rozmnožování, ale také jim to umožnilo rychle spotřebovávat rozsáhlé zásoby organického uhlíku, nahromaděného v mořských sedimentech. Výsledkem byl prudký nárůst metanu a oxidu uhličitého v oceánech a atmosféře. Malá úplně, že? Když k tomu pak přičteme ještě velkou sopečnou aktivitu a další menší faktory, získáme poměrně osvědčený recept na kataklizmatickou událost globální úrovně. Během geologicky velmi krátké doby, pravděpodobně pár desítek tisíc let, se tak oteplila atmosféra i oceány, změnilo se jejich složení a také třeba vlastnosti karbonového cyklu. Chápeš, že kdyby se někde nevysrala nějaká žába, tak tady nejsme, jakoby. Do píči. Myslím z toho hlediska, jakože všechny takovýhle malinký věci prostě vedly úplně k tomu všemu, abyste tam teď honili a platili si nějaký OF-ko, vy vymrdi. Píčo, jste zázrakem přírody, vole. A děj, co děláš, tam sedíš se zakýraným tričkem, ty trosečníku. Paneme za chvíli. Zjednodušeně řečeno, tak jde nejen o řetězovou reakci, narušení různých planetárních systémů, ale také hlavně o rychlost, protože
Když se něco takového stane ve velkém měřítku a navíc ještě příliš rychle, tak se organismy prostě a jednoduše nestihnou přizpůsobit. No a tím se vracíme zpátky k té hlavní věci, kterou život potřebuje k tomu, aby se z něj mohla stát vyspělá inteligentní civilizace. Ta jedna jediná komodita, kterou každá civilizace potřebuje ze všeho nejvíc. Čas. Vývoj z jednobuněčného organismu do těch vícebuněčných potřebuje život čas. K vývoji geneticky rozmanitého rozmnožování potřebuje čas. K vývoji svých tělesných funkcí, aby se mohl naučit... Ten vyvinul docela podbradek. Čau, brácho. Ty šéfko, ty jeden. Je to šéf, orangutani jsou šéfové. Používat nástroje potřebuje život čas. Čas, no. K vývoji technologií, které mu dovolí cestovat za hranice své planety, potřebuje život čas. Pokud by jeho vývoj v jakékoliv z těchto fází něco zastavilo nebo zpomalilo, pravděpodobnost, že by se mohl stát vesmírnou civilizací, by se tím dramaticky snížila. No a většina těch menších i větších událostí velkého vymírání od sebe byla vzdálená několik milionů až několik desítek milionů let. To je pohoda. Lidstvo naopak ke svému vývoji od prvních lidí žijících v jeskyni po první lidi na měsíci potřebovalo jen pár stovek tisíc. To je halus jak píča. Stáří celé galaxie Mléčné dráhy je skoro stejné jako stáří celého vesmíru přes 13 miliard let, což podporuje ten argument, že by život měl mít dostatek času pro vývoj v naší galaxii a měl by okolo nás být celkem obvyklým jevem. Pičo. To ale zároveň nabízí i protiargument, jestli jsme prostě a jednoduše neměli jen velké štěstí. No, jestli náhodou lidstvo nestihlo svůj velice rychlý vývoj vměstnat do tak krátkého času, že nám jsme fakt výjimeční, ochu. Nic nestihlo zatnout tipec. A jestli právě díky tomu nejsme jediná planetární civilizace široko daleko, které se to shodou okolností a obrovských náhod podařilo. Na jednu stranu by to znamenalo, že jsme možná opravdu sami. Ale na druhou stranu bychom si zároveň mohli oddychnout, že jsme ten velký filtr už překonali a že už je za námi. Pojďme ale zkusit předstírat, že ne. Pustíme na chvíli tuhle variantu a řekněme, že možná život skutečně dokáže vznikat a vyvíjet se opravdu rychle. A tedy někde daleko v hlubinách vesmíru skutečně existují jiné civilizace, kterým se také podařilo vyhnout všem kataklizmatickým nástrahám svých planet. Zase vyhnem sobě, vole. Pokud by to takhle skutečně bylo, tak tímto nebezpečí velkého filtru vlastně stále nekončí. Naopak by to totiž znamenalo, že asteroidy a sopky tím velkým filtrem vlastně nejsou. Proto další věc, ke které se tímto dostáváme a která může civilizaci v jejím vývoji zastavit nebo kompletně vymazat z existence, je ona civilizace samotná. Dementi. V roce 1945 ke konci druhé světové války shodily Spojené státy 2 jaderné bomby na japonská města Hirošima a Nagasaki. Japonsko kapitulovalo, válka záhy skončila, svět tak vstoupil do atomového věku. Lidstvo tak poprvé zkonstruovalo zbraň natolik ničivou, že se samo vlastním přičiněním přiblížilo svému vyhubení blíž než kdykoliv dřív. Skupina vědců jménem Chicago Atomic Scientists proto poprvé v historii popsala metaforický koncept tzv. Doomsday Clock, neboli hodin posledního soudu. Tyto hodiny ukazovaly čas 7 minut do půlnoci, čas zbývající do konce světa. Skupina zvolila tuto metaforu, aby ilustrovala, jak moc nás atomový věk takové situaci přiblížil. Pár let později v roce 19... Předložka, vložka, teda předkoška, poslouchej. To jsem teď četl, že tohle začalo ty výbuchy v oceánu, to testování těch velkých zbraní a atomovek ve vodě. Máte, že jsme se minule dívali na Rotavelde, na UAP, na UFO, že je ve vodě. Tak fakt jakoby teď spekulujou lidi, že lidi začali tohle vysílat do země, ne na testování, ale na to, že útočili dolů, na ty ufouny, vole.
Fakt, že jsme tím, no ne, že jsme tím nasrali, my jsme tam na ně přišli a chtěli jsme je vyklidit prej, tak to tam lidi začali testovat, vole, jako testovat, že potřebují testovat něco v oceánech a přitom tam probíhal battle. Že tam házeli jim tam, vole, rakety, aby, vole, to sklidili. Fakt to teď řešili jako konspiraci takovou. To je jedno, pojďme se vrátit do reality, lidi jsou totální vymrdí. Dámy a pánové, když se podíváte, že 80 let zpátky, tady byla druhá světová válka prostě a co se dělo? 80 let zpátky. Bylo tady otroctví kvůli barvy kůže, ty vole, kde je mlátili bičem, víš co, nějakou dobu zpátky. Lidi jsou fakt nevyzrálí, prostě jahody ještě, chápeš to? Prostě my jsme, sice technologicky si myslíme, že jsme fakt jako vylevlený už, ale v tom časovém úseku jsme fakt udělali takových vymrdaností prostě. Jako, že jsme fakt ještě nedomrdí, že my se fakt tady můžeme ještě úplně, že jsme dementi jako. Dementi prostě. 1904. Jsme strašně úžasní, jsme kouzelný bytosti, který dokážou fakt neskutečné věci, kdyby jsme se všichni spojili. Bohužel, naše pohnutý charaktery a hlad po penězích a pomoci jako lidstvu, prostě my jsme fakt dementi. 1909 odpálil pro změnu Sovětský svaz svoji první jadernou bombu při testovacím výbuchu a hodiny se posunuly o další 4 minuty. Nyní ukazovaly 3 minuty do půlnoci. Zdánlivě to vypadalo, že svět je na pokraji jaderné války a po několik let to tak vlastně skutečně bylo. Nejníž se hodiny dostaly v roce 1953, kdy Spojené státy a Sovětský svaz provedly jaderné testy během 2 měsíců po sobě. Hodiny ukazovaly 2 minuty do půlnoci. Jaderné válce ale nedošlo. Během historie tak čas na hodinách posledního soudu kolísal dopředu a dozadu. Vrátil se zpět, když například Spojené státy a Sovětský svaz podepsali dohodu o částečném zastavení jaderných testů. Posunul se pak třeba dopředu tehdy, když Indie provedla první jaderné testy v roce 1974. Nejníž v historii se hodiny pak dostaly po pádu komunismu a železné opony. 43. Posledních 14 let ale čas na těchto zlověstných hodinách plyne jen dopředu. Posunula ho klimatická změna, modernizace jaderných zbraní Ruskem a Spojenými státy, komentáře Donalda Trumpa a Vladimira Putina. Сегодня мы проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Well, we're a nuclear power too. We're a bigger nuclear power. Vypovězení smlouvy o likvidaci raket středního a krátkého doletu z roku 1987, testování raket Severní Koreou, ruská invaze na Ukrajinu a hrozba biologických zbraní. Čas nyní ukazuje 90 vteřin do půlnoci. Je ale zároveň nutné říct, že jde vlastně jen o metaforický koncept, který má být spíš varováním než nějakou předpovědí, která by si dávala za cíl odhadnout, jestli konec světa opravdu přijde. Tyto hodiny jsou de facto jen popularizace toho, že má svět jako nějaké problémy, které by měl řešit, což ale lidstvo s moc velkou vervou nedělá. A proto na nich ten čas plyne kupředu. To nás ale zároveň přivádí k tomu, že něco takového může být vlastně velice snadno považováno za jeden z velkých filtrů. To může být, jde v podstatě o to, jak se civilizace vypořádá s něčím tak závažným a ničivým, jako je například... Za mě to civilizaci nikdy nedojde, pokud se to nestane. To je nejhorší, nejsmutnější věc, vole. Lidstvo nikdy, jak kdyby si neuvědomí, nezačne znovu jakoby přemýšlet, dokud se to nestane, takovýhle fakt jako průser, kdy už tady fakt budeme lítat jenom s klackama a vole s pičo s radiačníma čurákama venku, vole v hadrech, pičo roztrhaných od hoven, tak nezačneme spolu. A stejně se tam najdou pak vymrdí, který začnou dělat nějaký kulty zase a elity a pičoviny a zkoušet vyrobit lepší luk a aby porazili ty druhý. Jako, fakt mám trošku strach v tomhle, nevím jak to dopadne, nevím kdy se probereme, prostě nevím. Měli bychom všechny zhůlit. Měli bychom vypěstovat fakt kurevsky velký pole. Jakože hodně skanků. Fakt jako úplně krutě. Zapálit ho a nechat foukat vítr nějaký umělej, aby se celý svět úplně odhulil. Všichni vojáci, všichni tady ty elitní kokoti, aby byli tak odhulený, že by, až by řešili něco, tak řekli, já už to prcám, jdem na pizzu a čekuj, to pláž, kámo, vidíš, to je epic jak piča. Musíme všechny odkouřit, úplně, že do hoven, že jediný, co je fakt bude srát, je hůli hlad.
Kurva. Nevidím jiný řešení pro lidstvo už asi. Kurva. V Robloxu. Příklad síla jádra, nebo... Pokračujeme. Nezapomeňte sdílet mezi přátelé, dát like, odběr, vole, dělejte si, co chcete, hlavně ať jste zdraví, dávejte na sebe pozor, děkuji moc za podporu. Jde v podstatě o to, jak se civilizace vypořádá s něčím tak závažným a ničivým, jako je například síla jádra, nebo dalších moderních vynálezů. Když se vrátíme úplně na začátek, zpět k Fermiho paradoxu, tak tohle celé nabízí otázku, jestli se náhodou vesmírným civilizacím neděje stále dokola to, že poté, co takovou sílu objeví, se jim prostě a jednoduše vymkne z rukou. No. A my je nevidíme. Proto se nikdy nedostanou na úroveň, schopnou komunikovat a cestovat. No a v minulosti se právě to málem stalo i lidstvu, když během studené války několikrát téměř došlo k odpálení jaderných zbraní Sovětským svazem nebo Spojenými státy. A vzhledem k tomu, že obě jaderné mocnosti mají ve svých jaderných doktrínách dlouhodobě zahrnutý systém automatické odplaty, tak by odpálení jaderných raket automaticky znamenalo, že by jaderné hlavice odpálila i druhá strana a došlo by k odpálení stovek dalších a k následné globální katastrofě. Na už jen ta samotná existence jaderných zbraní je vlastně tak trochu paradoxem, protože ten systém ty zničíš mě a já zničím tebe v podstatě trochu překrucuje jejich účel z válečné zbraně hromadného ničení v jakousi paradoxní pojistku míru a toho, že nebudou použity. Tedy jejich existence vlastně vylučuje jejich použití pod pohruškou samotného konce světa. V historii lidstva tento vývoj vlastně není až tak překvapivý. Za celou dobu své existence se lidé chovají předvídatelně. Existuje oblíbená myšlenka, že historie se opakuje, kterou rozebírala řada filozofů od těch antických přes Machiavelliho až třeba po Nietzscheho. Tohle rčení v podstatě odkazuje na to, že vývoje historických událostí často nesou alespoň pár podobných znaků a i když jde o zkratku, která historii dost zjednodušuje, tak minimálně v jednom detailu se nemýlí. Většina velkých událostí lidské historie byla poháněna honbou za zdroji, nerostným bohatstvím, územím a za určitým pokrokem. Lidská motivace se historicky prostě příliš neměnila a jedním z nejlepších příkladů pro tuto historii jsou velryby. Fascinující. Když na přelomu 19. a 20. století započal průmyslový lov velryb jakožto levného zdroje oleje, začala populace lovených velryb rapidně klesat. A to natolik, že třeba populace plejtváka obrovského klesla během velice krátké doby na pouhá procenta té původní. Ty vole, lidi, prostě lidi. Z populace několika stovek tisíc na zhruba 5 000 jedinců, tedy na pokraj vyhynutí. No a takto obrovská změna v populaci různých živočichů se pochopitelně neobešla bez následků. No, přestože totiž velryby tvoří jen malou část celkové biomasy oceánu. Jejich lov změnil schopnost oceánu ukládat a vázat uhlík. To je halus, kámo. Když totiž velryby umírají a jejich těla pak klesají na dno oceánu, což se často označuje jako takzvaný whale fall neboli velrybí pád, tak obsahují velké množství uhlíku. A tento uhlík se v oceánu pak ukládá po celá staletí. Dle odhadu kombinovaná celosvětová populace největších 9 druhů velryb ukládá prostřednictvím velrybího pádu téměř 29 000 tun uhlíku ročně. No a vzhledem k tomu úbytku velryb ukládají současné oceány o 9,1 milionu tun uhlíku méně, než kdyby jejich počty byly na úrovni před lovem. To je fascinující. A jak jsme si řekli, ty předchozí velké filtry byly často kombinace různých změn a vlivů, které byly... Jo no. On to řekl, tam ta malá tam malý tvoreček. Příliš rychlé. A z těch informací, které máme momentálně k dispozici, dost jasně vyplývá, že vliv člověka na planetu... Se to může pomalu dít, víš co, pomalu se to děje. Je také poměrně výrazný a rychlý. Není to ale jeden jediný vliv. Jde v podstatě o rozsáhlou škálu menších či větších vlivů, jako je třeba ten zmíněný lov, přes průmyslovou revoluci, zemědělství, odlesňování, až po rychlý vývoj nových technologií. To nemusí být ta atomovka, víš co.
Jakože odhulíš, vole, atomovky a bude to rychlý. Tady prostě se postupně mění prostě ten svět a pak už nám to řekne čus, vy končíte tady prostě, nazdar. Jak v Interstellaru, budete tady žrat, pičo, jenom obilí, víš co, suchý a už ani nebude růst a konec. Myslet si, že s tím obrovským množstvím věcí, které na Zemi dnes děláme, bychom na ní neměli měřitelný vliv, by bylo absurdní. Proto ale tato naše vlastní zkušenost do hry přivádí i možnou teorii o tom, že dřív nebo později se i jiné civilizace dostávají na podobné rozcestí, kdy musí řešit míru svého pokroku, omezenost zdrojů a vliv svého počínání na své okolí. Tedy jeden z velkých filtrů může být trochu paradoxně samotná inteligence. V podstatě jde o hypotézu, třeba že inteligentní civilizace, pokud vzniknou, dost možná nepřežijí svou vlastní inteligenci. Protože s inteligentní civilizací přichází i technologický pokrok, který znamená nejen ničivé zbraně, moderní průmysl, rychlejší získávání zdrojů, ale také určitou odpovědnost. Jinými slovy, život může být natolik inteligentní, že si vlastně nemůže dovolit chovat se hloupě. A když už jsme u té inteligence, tak jedna, na kterou bychom také neměli zapomínat, je i ta umělá. Na jednu stranu je AI obrovským přírůstkem a pomocníkem v mnoha vědeckých polích. Na druhou stranu ale také panují obavy z jejího příliš rychlého vývoje. Vznesl je dokonce už v roce 2014 Stephen Hawking. The primitive forms of artificial intelligence we already have proved very useful, but I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race. V roce 2023 také vznikl otevřený dopis vývojářům, aby alespoň na 6 měsíců pozastavili vývoj umělé inteligence, aby mohly vzniknout patřičné zákony a pravidla pro její vývoj a používání. A jak řekl sám Stephen Hawking, současná AI asi konec světa opravdu nespůsobí, ale v rámci velkých filtrů se vracíme stále k té stejné věci. Způsobují je příliš rychlé změny bez dostatečného času pro to, aby se jim civilizace mohla přizpůsobit. Once humans develop artificial intelligence, it would take off on its own and redesign itself at an ever-increasing rate. Humans, who are limited by slow biological evolution, couldn't compete and would be superseded. Ještě před 20 lety bylo naprosto šokující, když svět zjistil, že neporaženého šachového velmistra Garryho Kasparova porazila umělá inteligence. Nešlo navíc jen o nějakou porážku. Kasparov odstoupil po 19 tazích a s poměrně výmluvnou řečí těla. Dnes by se ale nikdo už nad něčím takovým snad ani nepozastavil. AI modely začaly dělat věci mnohem větší než pouze pokoření člověka v šachu. Máš za reprák, píšu. Ne, promiň. Hej, dobrý reprák. Fakt dobrý. Philips nebo Sony? Dobrý reprák. All the coffee and never bring fish to microwave in the communal kitchen. Díky své výpočetní kapacitě se dokážou učit nesrovnatelně vyšším tempem než lidé, dokáží diagnostikovat nemoci ještě než se začnou projevovat. To je epic, ale. O tom si mimochodem řekneme víc v jednom z dalších videí. Jsou součástí zemědělství, bezpečnosti a celkově už teď AI zasahuje téměř do všech aspektů našich životů a častokrát si to ani neuvědomujeme. Podle některých názorů a výzkumů proto existuje reálná možnost, že v budoucnu během několika desetiletí dosáhne AI úrovně superinteligence. Jde o hypotetický koncept, kdy nějaký činitel disponuje inteligencí převyšující inteligenci nejchytřejších a nejnadanějších lidských myslí. A co udělá jako? Co udělá ta AI, pičo? Co udělá? Vypne mi ledničku nebo co je jako? Co je? Přijde ke mně k baráku a vykrade mě, pičo, nebo co? To dělají lidi, vole. Přijde, vole, a začne vyhubovat jiný lidi, vole, protože se jim nelíbí jiné, vole. To dělají lidi, pičo. Víš co? Vole. Kundy, vole, jim nachčiju, pičo, na otáčky a půjdou do prdele, vole. Přijdou mi roboti k baráku, přijdu do druhého patra a nachčiju jim na, vole, na elektriku. Všechny je pochčijem, vole. Ne, dobrý.
Jako, já mám srandu trochu. Jako, co mám na to kurva říct do píči, co se to děje, vole. Se tady narodíme do světa, kde chceme žít, víš co, moře, oceány, klid, čerstvý vzduch, hvězdy, užívat život. Pičo, umělá inteligence, války, vole, jaderný bomby, pičo, asteroidy, nemoce, vole, psycho, složenky, víš co? Co to píči, chceš být v pořádku, vole. Jak chceš být v pořádku? Viděl jsem Matrix. No. Filozof Oxfordské univerzity Nick, kdy Nějaký činitel disponuje inteligencí převyšující inteligenci nejchytřejších a nejnadanějších lidských myslí. Filozof Oxfordské univerzity Nick Bostrom definuje superinteligenci jako jakýkoliv intelekt, který výrazně převyšuje kognitivní vývoj člověka prakticky ve všech oblastech zájmu. A o tom, že nějaké inteligentní stroje nebo podobná technologie bude schopna překonat lidskou inteligenci, psal už v roce 1950 Alan Turing. Vývoj takové technologie je pak často spojován s něčím, čemu se říká takzvaně technologická singularita. Hypotetický okamžik v budoucnosti, kdy se technologický růst stane nekontrolovatelným a hlavně nezvratným. Termín singularity je v tomto případě propůjčen z obecné teorie relativity, ve které se singularity nachází uvnitř. To zní epic jak píča. Singularity. Černých děr. Pokud nějaký objekt překročí horizont událostí černé díry, tak se singularita stane jeho jedinou realitou a není už možné jí jakkoliv uniknout. Ve stejném principu je technologická singularita momentem v budoucnosti, kdy může civilizace také překročit určitou hranici, kdy nad svým technologickým pokrokem ztratí kontrolu. Technologická singularita se tak stane nevyhnutelnou. Například v momentě, kdyby řízení tohoto pokroku převzala umělá superinteligence, která navíc dokáže růst a vylepšovat sama sebe bez nutnosti existence člověka. Nejde ale pouze o to, že by nějaký superinteligentní model AI prostě zdivočel, ale o úplně stejnou věc jako u jiných technologií. Tedy, že může být zneužit k nekalým účelům. Například vytvořen nějakým člověkem jako zbraň a vymknout se. Tohle jsem měl noční můry jako dítě. Noční můry. A čistě hypoteticky, čím dál my sami jsme v tom technologickém vývoji a čím rychleji se nám ho daří posouvat, tím víc se zvyšuje i pravděpodobnost té úvahy, že se to možná děje i někde jinde ve vesmíru. No a vzhledem k tomu, že i když ta současná AI má k superinteligenci... Kámo, AI jsem před 2-3 lety vůbec nepobral. Teď se tady bavím, vole, s Mařkou, která mě odpoví na všechno, co chci, hochu. Víš co? Jakoby. Jo, počkej, vole, za 5 let, kámo. Jako už teď, vole, se líbů s Duklokem, vole. Jako chápu, deepfake existovaly předtím. Teď se líbů s Duklokem do 2 sekund. Víš co? Teda s Astatorem, sorry. Jsem si představil toho zrzouna a měl jsem chuť na něj, sorry. Ještě daleko, tak minimálně víme, že to není úplně nereálná varianta v našem světě. A tedy to nejspíš není nereálná varianta ani ve světě možných dalších civilizací. Třeba se fakt nedostaneme přes ten svůj pokrok. Zase zpět k té otázce velkého filtru a k odpovědi na to, jestli... Počkej, ale kdyby byl filtr, velký filtr, umělá inteligence, která tady převezme nad všem kontrolu a rozsekají nás tady nějaký roboti a vypnou nás a všechno a já nevím, kdo ví, co to má jako udělat, tak by se tady tvořil svět jakoby úplně jiný inteligence a šel by vidět. To znamená, kdyby se to stalo někde tady, tak to není Fermiho paradox, tak bys viděl něco tamhle, že tamhle umělá inteligence staví nějakou, vole, planetu, pičo, a nejsou tam lidi třeba a neprošli tím filtrem, ale víš, jak to myslím? Rozumíš mi nebo mě nerozumíš? Nebo se pak ta umělá inteligence taky vyklidí, protože bude moc hustá, tak se, vole, taky vypne radši a nebude tady nic, nebo... Lidstvo nějaká taková událost náhodou ještě nečeká. Nevíme. Velký filtr je prostě jedním z mnoha hypotetických vysvětlení toho vesmírného ticha a důvodu, proč máme pocit, že jsme sami. Nejde o vyloženou předpověď konce světa nebo nějaké hypotézy, která by říkala, že jsme na tom vyloženě špatně. Pouze nám napovídá, že bychom měli dávat pozor na to, jak si jako lidstvo počínáme. A jestli už je tento velký filtr za námi, nebo je třeba v nějaké daleké budoucnosti, nebo jestli vůbec reálně existuje a je skutečně tím důvodem, proč okolo nás není viditelný život. To jsou všechno otázky, na které nejspíš dostaneme odpověď až za nějakou dobu, pokud vůbec.
Já jsem Jirka a tady je jedno výrazně méně hypotetické video o životě našeho slunce. Jirko, já ti děkuju za tvůj fascinující content, se kterým si dáváš fakt jako práci a vypadá to fakt velice dobře a proto ti dávám like. Je to scary, kamaráde, hochu. Ty divný věci, co se tady dějou. Mimozemšťani a všechno, hochu. Davmo, děkuji ti moc. Bad Sugar Plaňoch, Skarle, děkuji za novej sabík. Kačenko, za novej sabík ti děkuju a za 200 korun donate. Haruki Charmaster, čau Bráško, děkuji ti moc. Kačenko, děkuju. Miluji tvoje nervy u hraní košíku. Skvělý, ať tě to pořád baví na praxích. Roman L713, Romane, děkuji ti za 2 měsíce, Jahoďáku, dík za 29, Pole Tobe, děkuji ti za 8 měsíců, Sfloky, děkuji za 6 měsíců, Bramburko, děkuji za 11, Sisary, děkuji za 10, Czech Driver YouTube, sledujte od úplného začátku, tohle je můj první donate, omlouvám se, to bys měl, no, někrát mi pomohlo, díky, že tu jsi, Czech Driver YouTube, Bráško, děkuji ti za top donate, 500 korun a za tu zprávu, Bráško, děkuji ti, že se stavil takhle mocně podpořit, děkuji ti moc. Rybo s Nutelou, děkuji za 9 měsíců a Lolmiku děkuji za 2 měsíce. Dámy a pánové, znovu opakuji. Merch je online. Celý příběh k merči jsem vám tady říkal, proč vznikl a proč je, jaký je. Jmenuje se Safe Place a Četvi idioti. Odesílá se v úterý, web už je ready for objednávky. Já bych vám to řekl znova, ale myslím, že to neřeknu tak hezky, takže kdybyste někdo udělali klite piča, co je za pičusa? To je kokot. Čemu mi je nějakých poslali 5000, když nás pojebe velký filtr? Ahoj, tak mikina a tričko je objednané. Děkuji ti za vše a pozdravuj mamku Fetilo. Martenxi, ty jsi objednal triko a mikinu a pošleš mi ještě 5000. Co spálek von. Ty seš kokot. To je úžasný člověk, to je kokot. Brácho, co ti mám říct? Ty nejseš velký filtr, ty jsi velký šéfka.